Serios lidi, my to zkoušíme naše videa. Asi po roce jdeme všechno zkontrolovat Brno, jak tady je na kvalitu hry, na ten kebab, ty vole. A to tam porovnat, OK. Naše video o kebabu, jak chutná tady v Brně. Pak přišel do Prahy a bude super. Takže jdeme ochutnat ten nejlepší kebab tady v Brně. Tak já vás beru s sebou, OK. Zatím čus, uho. Tak lidi, my teďka se míříme na ten kebab, ty vole. A dneska to takové to OK, tak vás byl s sebou a tak to můj kanál. Like is official OK, na YouTube OK man. A tady teďka tady v Brně, ty vole, tady nežiju, OK, moje město žije, že já, vole. A je to tady hnedka tady na hotelu tady, ty vole. Pohodička, jde to ochutnat, ty vole, ten kebab, ty vole, a jdem sázet, ty vole, ty views na YouTube opět zpět. OK man, chill. Tak dámy a pánové, už se mi tady ten burger tady dělá, ty vole, doufám, že to bude pořádně ostrý, ty vole. Do ruky nebo zabalit. Díky. OK, takže teďka mi vyruší levat dělat, OK, takže jeden bomby, ty vole. Teďka mi teď sledujte, ty jo. A jmenuje to No Limit, tady po Česku. Přijďte, ty jo. Jsem kam, pojď na všichni, protože tady v Brně, tyjo, vyzkoušíte něco, co jste ještě zažili. OK, a teď tady prostě Československo vám říká na rovinu, ne, říkám tady v Brně. A my říkám, ale tolik masa, ty vole, že se to poserete. Takže přijďte, ty vole, ukážu vám, jak to vypadá, za malou chvíli. Těšte se, čau zatím. Tak lidi, má to tady koupený, ty vole, tak vám dělám tady krásnou reklamu, ty vole, vám tady, co děláte tady kebab v Brně. Je to ochutnat, ty vole, a do toho se vole s dalším kebabem, vole. Takže sledujte kanál, like jsou official, ty vole, a to prostě bude. Prostě každý den prostě začnu opět točit vlogy, OK man, a jdem prostě sále to opět jdem na YouTube, takže sledujte na YouTube, Instagramu všude a jdem sále, ty vole, tady. Jo, chudá, to nešikává Brně, zatím čau.